tak loučení s Honzou číslo 2. No už 3, vole, skoro. Honza odjezd. Jo, to je fakt. Wishing I had strength to stand. This is not what I had planned. It's out of my control. Flying at the speed of light, thoughts were spinning in my head. So many things were left unsaid. It's hard to let you go. I know what it takes to move on. I know how it feels to lie. All I wanna do is trade this life for something new, holding on to what I haven't got. Takže ještě je pátek. Ještě chvilku je pátek. Ať jsme to neplánovali, tak jsme se kousli a dorazili jsme do Čech. A teď si dáváme snídani. Snídani z večeří. Až dojedeme domů, tak budeme mít každý zhruba 800 km. Uteklo mi kolečko, který vodí řetěz z motorky, ale chytli jsme ho. Ale zase tak neuteklo. Bylo to v pohodě. Když jsme si zaopravovali asi půl hodiny. No, mise Bosna úspěšně dokončila. To musíme zjistit, jak na to Honza. Nalaďte si nás.